Tak, výborně. Dobrý den, dámy a pánové. Mám tu čest zahájit dnešní akci první přednáškou. Velmi si toho vážím, chápu, že to je velmi zodpovědný úkol, protože podle mě budete soudit i další, tak já doufám, že začnu na té nejnižší úrovni a kvalita bude stoupat. Já myslím, že pan prorektor v tuhle chvíli má spíš takový organizační úkoly, ne odborné, tak doufám, že i ta odbornost ve mně trošičku zůstala a já se pokusím vám dát velmi rychle vhled do problematiky litteringu, ať víme vůbec, o čem se budeme celý den dneska bavit. Takže já začnu velmi jednoduše, už to tady párkrát bylo zmíněno, proč se vůbec o problematiku litteringu zajímáme. Těch důvodů je hned několik, už tady byly zmíněné ty environmentální, to znamená dopad na životní prostředí, obecně povalující se odpadky v přírodních lokalitách mohou narušovat kvalitu vod, můžou narušovat kvalitu prostředí, jeho estetickou hodnotu a podobně, ale těch problémů je mnohem víc. Tím dalším problémem zcela určitě je problém vizuální, který víceméně vyplývá z toho, co už jsem řekl, to znamená, pokud se válí odpadky ve veřejném prostoru, tak nějakým způsobem narušují ten vizuální dojem a když se potom podíváte na takzvané pocitové mapy, tak zjistíte, že právě ta prostředí, kde se povolují odpadky, vnímají obyvatele obcí a měst jako velmi negativní a velmi často mají tendence se jim vyhýbat. To znamená, že tohle je jeden z důvodů, proč se tou problematikou zabývat a proč vůbec se snažit ta veřejná prostranství a přírodní lokality držet čisté a prosté odpadků, které se tam válí. Další problém, který je s problematikou litteringu spojený, je zdravotní problém. Určitě především se to týká skleněných částí litteringu, ale i celé řady dalších částí, které mohou mít negativní dopad nejenom na lidské zdraví, ale i na přírodu jako takovou, respektive živočichy. A tady právě možná si dovolím takový úkrok stranou, proč se tu problematikou litteringu vlastně začala Evropská unie zabývat. Není ani tak, řekl bych, odpad ve veřejném prostoru, jako spíš marine waste, neboli odpad, který je v mořích a oceánech a který právě pramení z chování spotřebitelů a následných systémů nakládání s odpady, které končí v mořích a který způsobují ty problémy, které jsou mediálně mnohem známější než ty problémy, které vnímáme ve veřejném prostoru. Čtvrtý problém, který tady zmiňuji, je problém ekonomický, to znamená, že nepořádek ve veřejném prostoru vyvolává nějaké náklady, především samozřejmě místních samospráv, které realizují ty úklidové akce a snaží se veřejný prostor držet čistý. Ale neméně důležitým problémem a velká řada studií to potvrzuje na té evropské, ale celosvětové úrovni. Díky nečistotě prostředí klesá hodnota nemovitostí a vlastně majetku, který se nachází ve městech a obcích. Samozřejmě v okamžiku, kdy ten problém litteringu je opravdu zásadní. No a ten poslední problém, který možná na první pohled není tak evidentní, ale určitě s tím souvisí, je plýtvání surovinami. To znamená, že littering obsahuje komodity, které by se daly materiálově využít, ať už se jedná o plechovky, nebo se jedná o plastové odpady, některé druhy, především samozřejmě PET lahve. Takže tyhle ty negativní dopady vlastně jsou v pozadí té snahy nějakým způsobem tenhle ten sektor regulovat a nastavit podmínky, které budou za A prevencí, to znamená působí preventivně, aby vůbec ten problém nevznikal, a na druhé straně ukázat ty cesty, pokud ten problém vznikne, jakým způsobem ten problém napravit. Nicméně to, co jsme ještě vůbec neřekli a to, co si myslím, že je na začátek důležité si říct, je, co to vlastně ten littering je. Když se podíváte na analýzy v celé Evropě, tak zjistíte, že každá z těch analýz, každá z těch zemí k litteringu přistupuje trošičku jinak. A já jsem si dovolil tady dát přehled těch hlavních vlastností, které jsou důležité pro rozhodování o tom, který typ odpadu můžeme považovat za littering a důsledek litteringového chování a který druh odpadu už tam nezapadá, který už je důsledkem jiného typu chování, na které je potřeba aplikovat trošku jiné principy. Takže v první řadě, co je to záměrné nebo nezáměrné chování. Asi nás napadne, že littering je především záměrné chování, to znamená odpad, který vzniká v důsledku nějaké spotřeby, který ten spotřebitel nechá na místě jeho vzniku. Je to záměr. Na druhou stranu, ale může se jednat i o nezáměrné chování, to znamená takzvaný pasivní littering, kdy ten odpad ponechá na místě vzniku, i když neměl původně záměr ho tam nechat, ale zapomene na to. A nebo, což je mnohem výraznější problém, povětrnostní podmínky, vítr,
mráz a podobně, který vede v podstatě k tomu, že se rozfoukávají odpady, které jsou umístěné v odpadkových koších a vznikají v podstatě odpady ve veřejném prostoru, které mají povahu litteringu, ale nepochází z té úmyslné záměrné lidské činnosti. Nicméně, pokud bychom to shrnuli, tak opravdu za littering je považován odpad, který je důsledkem jak záměrného, tak toho nezáměrného chování. Takže to je první bod. Druhý bod, kde vzniká. Místo vzniku je taky poměrně důležité, protože littering se váže především na veřejný prostor, nikoli na soukromý prostor. To znamená, že vzniká v urbanizovaném prostředí, ale vzniká i v přírodních lokalitách a kolem liniových staveb, především silnic. Třetí velmi důležitý bod, jaký druh vlastně odpadu je podstatou toho litteringu. A já už jsem zmínil, že to je především odpad, který vzniká v důsledku spotřeby. Spotřeby na cestě. To znamená ve smyslu toho, že já jdu někam, nesu si sebou svačinu a v důsledkem toho vzniká nějaký druh odpadu, který ponechám v tom veřejném prostoru. Není to odpad, který záměrně vezmu a odvezu do veřejného prostoru, především přírodní lokality, tam ho ponechám. To už je charakteristika černých skládek a to už mezi littering nezapadá. Tam už je potřeba aplikovat úplně jiné principy, pokud se budu snažit hledat prevenci, jak tomuto chování předcházet. Čtvrtý bod je původ. Už jsem říkal, že to je především důsledek lidského chování, ale i právě přírodních procesů. Takže tady nezapomenout na to, že i nastavení těch komunálních systémů nakládání s odpady, odpadkové koše, ale já se k tomu za chviličku vrátím, mohou být v podstatě předmětem toho našeho zájmu, protože jsou původcem litteringu. A už jsem taky zmínil, a velmi důležitý je to odlišení od jiných jevů, jako je vznik právě černých skládek nebo nepořádků kolem sběrných nádob. To je jiný princip vzniku a je to jiný typ odpadu. Rozhodně není možné ho charakterizovat jako littering. Takže když to shrnu, tady máte na tom obrázku v podstatě definici, která z toho vyplývá. A definice, s kterou my jsme pracovali, pokud jsme v minulosti dělali analýzu pro autorizovanou obalovou společnost Ecocom, tak tohle je definice, s kterou jsme pracovali v rámci terénních šetření. Tohle je druh odpadu, na který jsme se soustředili. Tak, pojďme dál. Když už teda víme, co to je littering, a já jsem několikrát zopakoval, že to je důsledek spotřebního chování, tak je důležité si říct, co jsou vlastně ty hlavní důvody. Proč vlastně spotřebitel má tendence vytvářet tenhle druh odpadu. Asi intuitivně nás napadne, že ty hlavní principy a faktory chování jsou tři. Vnitřní, vnější, které tlačí na toho spotřebitele, a potom nějaké, řekněme, situační. Já se pokusím to teďka velmi rychle popsat, co vlastně tím mám na mysli, a hlavně, proč se o to vlastně vůbec zajímáme. Protože to, proč jsme tady dneska spolu, je ne si říct nějaké obecné definice, co to je littering, ale především hledat cesty, jak mu předcházet nebo jak ho řešit. A proto, abych mohl najít a implementovat účinné nástroje, tak musím především vědět, co je příčinou toho litteringového chování, abych cílil na konkrétní cílovou skupinu a jejímu chování se snažil předcházet. Takže ty vnitřní faktory, na které se můžeme soustředit, jsou určité morální a sociální normy, já se k ním za chviličku vrátím, nebo environmentální hodnoty obecně, jestli mám zájem chránit životní prostředí, nebo je mi to úplně jedno, je mi to lhostejné, protože tenhle rozdíl je velmi důležitý v tom, jestli se rozhodnu, že do toho prostoru vnesu nebo nenesu nějaký odpad. A samozřejmě povědomí o důsledcích, to znamená nějaká jako obecná environmentální znalost, řekněme technického charakteru, to znamená, že si uvědomuji tu souvislost mezi svým chováním a dopadem na životní prostředí. V současné době ale to, co dominuje v tom veřejném prostoru, který se snaží ovlivnit lidské chování a rozhodování spotřebitele, jsou ty vnější faktory. To znamená nějaké formální normy, příkazy, zákazy. Vy víte, že v případě právě litteringu velmi často některá velká města a obce ve světě implementovaly pokuty, tak tohle je typický příklad nějakého vnějšího faktoru, který ovlivňuje to chování, ale jsou to i další typy regulací, které se snaží tlačit na spotřebitele, aby littering nevytvářel. Co je ale strašně důležitý v rámci té debaty o tom, co ovlivňuje litteringové chování, jsou ty situační proměny. A těm se asi dneska budu věnovat víc a vy je tady uslyšíte taky v mnohem detailnější podobě, ale především, pokud se bavíme o litteringu, tak to chování ovlivňuje dostupnost té infrastruktury. To znamená, jestli spotřebitel má dostatek
odpadkových košů například, nebo jiných recipientů toho odpadu, který vytváří v důsledku své spotřeby na cestě. Kapacita a četnost, samozřejmě, to se týká i odděleného sběru využitelných složek. Pokud mám kapacitu na odkládání toho odpadu, nejsou přeplněné nádoby, tak samozřejmě využívám tuhle kapacitu. Pokud tu možnost nemám, tak potom právě vznikají ty tendence ten odpad řešit jiným způsobem, ať už to litteringové chování nebo třeba černé skládky. No a to, co je opravdu důležité dneska a to, co je vlastně asi dominantní nástroj té prevence, jsou komunikační a informační kampaně, které se snaží ovlivnit právě některé vybrané cílové skupiny, o kterých za chviličku budu mluvit. Pojďme trošku do většího detailu. Já, když budu za chviličku mluvit o nástrojích, tak se budu bavit především o tom aktivním litteringovém chování. To znamená, kdy opravdu je tam jasný záměr. Jdu a odhodím. Ať už je to nedopalek cigarety, nebo je to víčko od nápojového obalu, cokoliv podobného charakteru. Tenhle typ chování je častěji adresovatelný právě preventivními nástroji, to znamená, dokážu těmi informačními kampaněmi tlačit, aby k tomuto chování nedocházelo. U toho pasivního litteringu, kdy to vzniká jako nějaký jakoby nezamýšlený důsledek mého chování, tam už je to komplikovanější, protože ta změna, to můžou být lidi, kteří jsou environmentálně uvědomělí, ale prostě mají určitý jakoby despekt tomu prostředí, nebo ne despekt, ale spíš nevnímají důsledek toho, co v té přírodě nebo v tom veřejném prostoru vlastně dělají. Když se bavíme o tom, co je vlastně nějakým průsečíkem toho, kdo vytváří ten littering, tak tady budu asi genderově nekorektní, když řeknu, že v podstatě většina analýz se shoduje na tom, že především pánové jsou původci litteringu z různých důvodů a především mladí dospělí. Jo, ne možná pánové v tomto auditoriu, ale mladí dospělí, kteří mají určité tendence ukazovat své peří, často bych řekl velmi jednoduše, tak jsou původci litteringového odpadu, protože tím demonstrují něco. Právě to peří a tak dále. Ale dobrá zpráva, s věkem ta sebekontrola roste. Tady asi opět takové klišé o tom, že ty pánové jsou mentálně trošku pozadější než ženy, tak tohle to možná dokládá, že opravdu je evidentní, že čím jsme starší, tím jsme moudřejší a tím více si uvědomujeme, že stejně jako doma neodhodíme nedopalek cigarety do kouta, abychom ho neviděli, tak stejně ve veřejném prostoru najdu pokud možno nějakou originální místo, kam ten odpad odložím. Nemusí to být odpadkový koš, může to být dutina stromu, může to být dutina ve skále. Všechno to jsou prostory, kam ten odpad můžu krásně odhodit. Sociální normy, taky jednoznačný vliv sociálních norem, ale pozor, dvojího typu. Na jedné straně je sociální kontrola, to znamená, když především se to ukazuje příklad rodič-dítě, rodič jde příkladem, ukazuje normy chování a to dítě samozřejmě, pokud vidí, že rodič odhazuje odpad do odpadkového koše, tak to dělá taky a neodhazuje do veřejného prostoru. Na druhé straně právě, ale to jsou ty sociální skupiny, o kterých za chviličku budu mluvit, kdy mají tendenci někteří právě ti mladí dospělí dokazovat si určité pozici v té skupině, tak vytvářejí odpad, protože tím demonstrují, já jsem ten silák, já jsem ten borec. Současně tam hraje roli anonymita, to znamená, pokud roste anonymita prostředí, tím větší je tendence litteringového chování, nikdo mě nepřistihne, radši se rozhlídnu kolem sebe, když nikoho nevidím, hážu. Pokud někoho vidím, především v těch urbanizovaných prostorech, tak je ta tendence mnohem menší a tam hraje roli právě dostupnost odpadkových košů. Tak, vzdělání a zaměstnání také velmi důležitý faktor společným znakem. Čím vyšší vzdělání, ale já už jsem to před chviličkou možná trošku naznačil, tak tím nižší tendence litteringového chování, protože si uvědomuji důsledky toho, co činím. A tady máte jednu studii, kterou jsem tady shrnul, když se bavíme o těch mladých dospělých, jaké jsou hlavní argumenty, proč teda se chovám jako čuník, tak buď to je mi to úplně jedno, stejně jako když člověk dneska netřídí do barevných kontejnerů, tak jeden z těch aspektů je, že má řadu jiných problémů a je mu úplně jedno, co se s tím odpadem děje a hledá pokud možno nejjednodušší způsob, jak se ho zbavit. Nebo právě ta role v té skupině, to znamená, nechci vypadat jako někdo, kdo jako šprt, šplhoun, někdo, kdo prostě si má potřebu něco dokazovat, tak když odhodím odpadek, tak tím prezentuju to, že jsem cool a free a in a tak dále.
No a to, co jsou ty další faktory, je právě nedostatek té infrastruktury. Velmi často výmluva není odpadkový koš, ale bohužel řada těch analýz ukazuje, že když se zeptáte těch mladých dospělých třeba na nějakém náměstí, urbanizovaném prostoru a on vám řekne, není k dispozici odpadkový koš a vy mu řeknete, ohlídněte se, máte ho 5 metrů za sebou, tak pořád je to relevantní faktor. Pořád prostě nevnímá ten veřejný prostor, je mu to jedno, ale hledá nějakou výmluvu a tohle je jedna z nich. Takže, když bych ještě se k tomu vrátil, psychologický proměnný, nedostatek respektu k veřejnému prostoru, což je obecný problém právě té lhostejnosti, ale to se netýká jenom té environmentální oblasti a litteringu. Anonymita, to jsem zmiňoval, a skupinové chování a také nedostatek povědomí. Přiznejme si, že littering jako otázka, kterou tady řešíme, a je to první konference, což něco naznačuje, je v podstatě problém a fenomén, který tady nebyl moc dlouho. Říkal jsem, že v Evropě se to v 80. 90. letech začalo řešit v důsledku marine waste, neboli odpadu, který je v mořích, a teprve později se to dostává do té debaty odborné i právě v rámci veřejného sektoru. Takže co s tím? Pokud bych měl naznačit nějaké cesty změny, pokud se bavíme o těch psychologických proměnných neboli o těch vnitřních proměnných, tak je to především posilovat v rámci informačních a komunikačních kampaní ten pocit vlastní odpovědnosti. Co se děje kolem mě? Odpovědnost za ten veřejný prostor, který je sdílený. Budovat ten pocit, to není jenom nás všech, to je i moje, to je můj prostor, ve kterém chci žít a který chci udržovat čistý, tak jako neodhodím, jak jsem říkal, ten odpad v domácnosti pod gauč, tak stejně tak v té přírodě ho neodhodím na zem. Ale hledám možnosti, jak ho buď to vzít sebou, což jsou kampaně třeba v národních parcích, který nemají odpadkový koše, ale motivují z toho spotřebitele, aby ten odpad vzal a odnesl ho na místo, kde třeba parkuje, anebo který je jako centrální na odstraňování odpadků. Využít tlak vrstevníků, na jedné straně, už jsem zmínil tu rodinu, ale právě tlačit na ty, řekněme, ne mladí dospělí, ale ta skupina věková předtím, vychovávat je a v podstatě se snažit, aby ta tendence litterového chování byla co nejmenší, aby ty vrstevníci, ty kamarádi, ty přátelé, kolegové, aby tlačili na tu svoji sociální bublinu, sociální skupinu, nebo šli příkladem a to litteringové chování nevznikalo. Tak. Situační faktory, velmi důležité, já už jsem to zmínil, to znamená v první řadě uvědomme si, stejně tak jako v případě jiného odpadu, černé skládky a podobně, littering vytváří další littering. Pokud v veřejném prostoru se nachází odpadky jakéhokoliv typu, tak to v podstatě vede k tomu, že ten člověk má pocit, aha, tak tady se to smí, tady je to standard, tak v podstatě odpad produkuje další odpad. Odpadkový koše, ale nejenom jejich množství ve veřejném prostoru, ale i jakoby vzdálenost od těch jakoby centrálních, řekněme, migračních tras toho člověka. To znamená, odpadkový koše by se měly primárně nacházet tam, kde se ty lidi pohybují, ne jinde, ale to je potřeba plánovat. Počasí, a to se týká i těch odpadkových košů, primárně je opravdu potřeba vnímat, že ten littering vzniká jako nezamýšlený právě důsledek povětrnostních podmínek. Takže ty nádoby, pokud bych já měl hledat nějaké doporučení, by měly mít nějaké zastřešení nebo v podstatě omezení, aby ten odpad se z toho nedostával. No a samozřejmě nádobová politika, to znamená to, jestli jsou ty odpadkové koše přeplněné, jestli mám ten odpad kam odhodit, pokud se proto rozhodnu. Aniž bych chtěl zasahovat do přednášky mé kolegyně, která přijde v druhé sekci, tak nějaké opatření a nástroje. Především právě úklid těch hotspotů, to už jsem zmínil, to znamená předcházet tomu, aby ten člověk měl pocit, že tady se to smí. Naplánovat vhodně tu infrastrukturu, odpadkové koše, ale podotýkám, odpadkové koše jako infrastruktura není vše řešící nástroj. Týká se to i řady dalších opatření, které mohou spotřebitelé využívat v případě, že se rozhodnou ten odpad odhodit. Není to jenom odpadkový koš. Cílené intervence, a já už jsem zmínil, že z těch analýz, a pan kolega Remmer vám ukáže výsledky v rámci České republiky, ale když se podívám obecně, tak klíčovou tou cílovou skupinou, na kterou by se ty kampaně měly zaměřit, jsou především ti mladí dospělí. Ty další skupiny, tam už je to komplikovanější, možná bych se nějakým způsobem zaměřil i na ty pány, jako choulostivou cílovou skupinu, ale primární jsou ty mladí dospělí.
Komunikace a edukace, klíčový nástroj, to znamená pokusit se těmi měkkými nástroji měnit v podstatě ty návyky a zvyky, co se týká odstraňování odpadů. A potom jsou tu i formální normy. Já jsem trošku skeptický k sankcím typu pokuty, protože tam je nutné zajistit vynutitelnost a pokud ta vynutitelnost je slabá, tak pokuty nefungují nikde. Tak, závěr, páč jsem už na konci svého času. Asi jste pochopili, že neexistuje jeden jediný nástroj, který bych doporučil jako nejúčinnější. Pokud bych si jenom chtěl i v souvislosti s debatou, kterou dneska vedeme, jestli zálohy ano, ne, protože zálohy jsou taky jedním z nástrojů prevence vzniku litteringového odpadu. Nemyslím si, že zálohy jsou jediným a nejúčinnějším nástrojem, jak to řešit. Je potřeba hledat kombinaci a primárně je to kombinace těch informačních a komunikačních kampaní s tou infrastrukturou. Zálohy není vše řešící problém, pokud se bavíme o litteringu. Tak, a to je asi všechno v té rychlosti. Děkuji za pozornost. Omlouvám se za kvapík, který jsem zvolil. Budete mít jakékoliv dotazy, určitě tady v průběhu dne mě potkáte. Klidně se ptejte, budu rád. Díky. Dobrý den, děkuji za uvedení mé osoby, děkuji za představení tématu mé přednášky a děkuji organizátorům, že jste mohu vystoupit. Vážené dámy, vážení pánové, milí kolegové, na úvod jsem si pro vás připravila takovou malou rozcvičku vaší paměti. Zeptám se, zde někdo, kdo byl v roce 2008 na konferenci Obce odpady v společnosti Ecocom v Hradci Králové. Ano, pár pamětníků zde je. Já se ptám z toho důvodu, že před těmi 17 lety jsem měla na této konferenci v podstatě přednášku na stejné téma, nicméně samozřejmě jsem prezentovala výsledky, které jsme řešili v roce 2008, ale tu studii, kterou jsme právě dělali před těmi 17 lety, tak si dovolím říci, že to byla první taková nejširší studie v České republice, která byla realizována a v podstatě na ní navazují ty analýzy a ty studie, které se realizují teď v posledních 5 letech. Takže společně, jak už bylo zmíněno, podíváme se, jak přistupujeme, pokud chceme vidět, jak ta skladba toho litteringového odpadu vypadá a seznámím vás s taky dílčími výsledky analýz, které jsme právě prováděli společně s Univerzitou v Ústí nad Labem s mými kolegy pro kolektivní systém Nevajgluj. Na úplný úvod mi dovolte, abych ještě představila v krátkosti naší společnost Green Solution, která také již přes 17 let poskytuje služby v odpadovém hospodářství. Zde vidíte náš rozborářský vůz, který ještě s dalším v podstatě každý den vyráží do různých lokalit v České republice a kolegové rozboráři analyzují směsný komunální odpad, různé tříděné komodity, littering, koše, elektro a tím vám v podstatě i naše služby chci nabídnout, pokud byste na obci měli zájem o rozbory zejména směsného komunálního odpadu, abyste věděli, jak jste na tom, kde máte ještě určité rezervy, tak určitě se na nás můžete obrátit. Tak a nyní již k tématu littering. Můj kolega, myslím, že ten termín, co považujeme za littering, vám vysvětlil dostatečným způsobem. Nicméně, my když určujeme skladbu litteringu, tak právě si musíte uvědomit, že to není jenom to pohození toho drobného odpadu, ale právě nám se do těch vzorků dostávají i odpady, které se do toho veřejného prostoru dostávají právě i těmi jinými externími vlivy. Tady jsem si dovolila fotografii pořízenou minulé léto v Kodani u apartmánu, kde v podstatě jsme měli jako krásnou možnost třídit včetně bioodpadu, baterií, znečištěných obalů od barev a podobně. Nicméně
ti, co byli ubytovaní v těchto apartmánech, tak spíš chtěli užívat krásy města a většinou ten odpad končil v kontejnerech na směsný komunální odpad. No a toho využívali radci, kteří v podstatě vždycky po ránu měli trasu, přišli se podívat, jestli v rámci těch kontejnerů nenarazí na něco zajímavého, takže vidíte tady Racka, jak už v zobáku drží nějakou kořist. No a pokud se podíváte na ten nepořádek, co je na asfaltu, tak kromě toho kufru a těch skleněných lahví je to v podstatě výsledek náletu asi 10 racků. A teď je otázka, zda přijde správce a ten odpad, ten nepořádek uklidí, anebo zafouká vítr a v podstatě se nám ten odpad během pár hodin dostane na pláž a do moře. Proč tedy zjišťovat skladby literingového odpadu? Samozřejmě ty cíle těch analýz můžou být různé, nicméně vždycky nám to poskytne objektivní obraz, jak ten stav v tom prostředí vypadá. Samozřejmě ty cíle můžou být různé. Já chci jenom tady zmínit, na té fotografii máte prostor 1 metr čtvereční. Ten je vyčleněný proto, aby se zde napočítaly zašláplé a nezašláplé žvíkačky. Já to zmiňuji z toho důvodu, že když jsme dělali první analýzy skladby litteringu v tom roce 2008, tak v České republice jsme neměli žádnou analýzu, na které bychom, nebo nějakou metodiku, kterou bychom mohli využít, takže jsme se museli podívat do zahraničí a právě ve Velké Británii bylo asi jakoby nejvíce analýz, které jsme nalezli. A zřejmě v té době i probíhaly kampaně na podporu žvíkání a s podporou, pokud budete žvíkat, budete mít zdravé zuby. A opravdu jako v těch top litteringových odpadech žvíkačky byly na prvních místech. Jo, tak proto ty analýzy byly zaměřeny i tímto směrem. Tak, jak už jsem zmínila, v podstatě jako neexistuje nějaká univerzální metodika pro zjišťování skladby litteringu, nicméně jsou určitá doporučení, už právě které vyplývají z toho, co považujeme za littering. Určitě je vhodné, pokud děláte méně často vzorky, tak minimálně rozlišit ten sběr v rámci litteringového období a nelitteringového období, protože jsou období jako teď, když máme -6 stupňů, tak v tom prostoru veřejným se nepohybujeme tak dlouhou dobu a tak intenzivně jako v letním období. Zde taky záleží, jestli chceme zjistit stav litteringu v urbanizovaném prostředí nebo v přírodním nebo podél dopravních staveb. Pokud ten littering zjišťujeme v rámci urbanizovaného území, tak určitě je vhodné a to území nám, nebo potřebujeme vědět o širším území, tak je vhodné brát vliv jednotlivých velikostních skupin obcí, jo, protože jinak vypadá ta skladba litteringu v malé obci a jinak samozřejmě třeba ve velkém městě. I v rámci jednotlivých obcí je vhodné si identifikovat zóny podle toho charakteru té činnosti, jestli jsou to jenom průchozí zóny, nebo jsou to zóny, kde lidé posedí delší dobu. Takže jinak bude ta skladba litteringová vypadat na náměstí, jinak u nádraží. Tady jsem ještě si dovolila, když sbíráte ten vzorek, který analyzujete, tak je samozřejmě vhodné vyvarovat se extrémům, takže nebudeme dělat rozbory hned po silvestrovské noci, kdy pak máme v tom vzorku hodně pyrotechniky.
A dovolím si navázat na kolegu. Já jsem teď po 14 dnech šla kolem stejného místa a přesně tam jsem viděla ten efekt. Odpad přitahuje další odpad. Kromě pyrotechniky už tam byly kelímky a další odpad. Tak, potřebujeme samozřejmě třídící katalog, tam těch položek, do kterých vlastně až rozebíráme ty jednotlivé odpady, tak těch může být 50, 100. V podstatě záleží na tom, jak si definujeme cíl těch analýz. Kromě takového toho materiálového složení, třeba papír, pak další podskupinu můžeme mít obaly, neobaly. Tak u toho litteringu často si vydefinováváme i odpady, které se pojí k určité činnosti. Takže to může být žvíkačky a odpady související se žvíkáním. Cigaretové nedopalky a odpady vázající se na kouření. Ale pozor, máme potom odpady, které v podstatě při těch analýzách nejsme úplně schopni rozlišit, jestli tu cirku jsme použili k zapálení cigarety anebo zapálení ohně. Samozřejmě tady máte fotky už v podstatě odpadů, které my v rámci těch analýz zaznamenáváme, ale neanalyzujeme. Domovní odpad, objemný odpad. Potřebujeme samozřejmě také indikátory, tak jako u běžných rozborů odpadů stanovujeme hmotnost, objem, nicméně u litteringu je taková jako specifický parametr a to je kusovost, protože v podstatě ta kusovost nám říká, kolikrát dojde k tomu jevu, že někdo pohodí primárně ten odpad. No a zde si musíme uvědomit, že pokud odložím litrovou skleněnou lahev, tak to jedno odhození mi v podstatě se vyrovná třeba 250 odhození cigaretového nedopalku. Stejně tak u té hmotnosti, pak už, aby jsme se dostali na půl kilo jedné skleněné lahve, tak potřebujeme třeba 500 odhození cigaretových nedopalků. Tak. Jakým způsobem zajišťujeme ten vzorek, který potom analyzujeme. Jsou studie v zahraničí, které v podstatě jenom prochází tím územím a zajišťují počet a druh toho odpadu. Ale potom samozřejmě tam chybí ten faktor nebo ten parametr hmotnost a objem. My k těm analýzám přistupujeme tak, že sbíráme odpad v místě a potom na nějakém vhodnějším místě ten vzorek analyzujeme. Samozřejmě littering se nám dostává i do vzorků při běžném čištění, které provádíte v rámci vašich obcí. Takže současně analyzujeme i vzorky z ručních čištění, ze strojních čištění. Určitě je pak zajímavé i porovnávat ty naše analýzy s obsahem košů. Tak a zde již vidíte jednotlivé vzorky, náš vlastní sběr versus smetky, které v podstatě shromáždí pracovníci technických služeb v rámci svých pochůzek. Ti z vás, kteří máte bystré oči, tak myslím, že si všimnete, že v tom našem vzorku z toho vlastního sběru je o něco více drobných odpadů. Je to, uvidíte ještě tím stylem toho sběru, toho zjišťování toho vzorku. No a když se podíváte na ten vzorek z toho strojního čištění, tak tam v podstatě ten je charakteristický tím, že máme nějakých 98% hmotnostního, který nám tvoří nelittering, přírodniny, štěrk, inert. A v podstatě nějakých 2% hmotnostního nám tvoří littering. Já jsem zde připravila mapku, když zjišťujeme vzorek
v parkové oblasti, tak si přesně vytýčíme ten prostor, kde opravdu jako důkladně ty jednotlivé odpady pohozené sbíráme až v podstatě jako do posledního střepu. Umíte si představit, že samozřejmě ten pracovník úklidu, tak ten v podstatě ten prostor projde kompletně a v podstatě jako vezme jenom ty vizuálně významnější odpady a v podstatě jsou i ty rozdíly mezi těmi vzorky, co se sbíráme my a co potom analyzujeme jako ruční smetky. Určitě je důležité zaznamenávat i další parametry počasí, umístění košů, jejich naplněnost. Tak tady už vidíte mé kolegy při sběru vzorku. Samozřejmě čím dříve začneme brzo ráno, než ten pohyb těch osob a vozidel v případě těch centrálních částí, tak je ten sběr nejpohodlnější. Tady pak vidíte, jak probíhá rozbor. V podstatě se rozstřídí ten vzorek podle jednotlivých materiálů a skupin, tak jak si rozdefinujeme, zvážíme, zjistíme objem, kusovost, vyfotíme. No a potom, když se podíváte na ty strojní smetky, tak to mi vždycky připomíná pohádku o Popelce. Opravdu jako hrabičkama vyhrabáváme drobný odpad. Tak a teď se tedy už dostaneme k dílčím výsledkům. Jak jsem zmiňovala, budu prezentovat výsledky, které jsme realizovali společně s UJEPem pro společnost Nevaigluj, takže začneme i s komoditou Nevaigluj. Vždycky prosím, je potřeba dávat pozor, jestli ten podíl v tom vzorku nám říká něco o podílu kusovosti nebo podílu hmotnostním. Tady právě, co se týče cigaretových nedopalků, tak ten rozdíl samozřejmě hmotnostní a kusovostní je poměrně vysoký z logiky věci. Samozřejmě ty jednotlivé lokality jsou různě zatížený, úplně nejvíce jsou zatížený zastávky MHD a veřejné dopravy, taky to myslím, že jako je celkem logické z pohledu tedy kusovosti a cigaretových nedopalků. Z pohledu velikostních skupin obcí pak jsou to obce mezi 5 až 20 tisíci obyvateli. Nejste vy obce v tom sami, cigaretové nedopalky v podstatě trápí i různé správce areálu. Tady mám fotky právě z jedné nemocnice, kde dělám odpadového hospodáře a v podstatě jako květináč s levandulí je přímo jako magnetem pro odložení cigaretového nedopalku. Tak. Podíváme se na to, jaký máme potom rozdíl v tom podílu kusovosti a hmotnostním, pokud tedy vezmeme náš vlastní sběr, už bez ohledu na sezónu, tedy v urbanizovaném území. Vidíme zde, tak jak jsem vám ukazovala u těch jednotlivých parametrů, sklo máme kusovostní poměr 1%, ale v tom hmotnostním se dostáváme na 19%. Naopak nedopalky 17% a u kusovosti přes 73%. Když se podíváme na nápojové obaly, tak PET lahve, sklo a plechovky máme z pohledu kusovosti kolem 1%, ale logicky, když se podíváme na ten hmotnostní podíl, tak materiálově sklo 19%, PET 9% a plechovky 4%. Určitě zajímavé srovnání je, jaká skladba se nám dostane do košů a jaká skladba je mimo koše. Když se podíváme nebo zůstaneme u těch nápojových obalů, tak zajímavé je u PET lahví v podstatě bereme hmotnostní podíl. Shodně 9%,
jak v koších, tak mimo koše, stejně tak u ostatního plastu a v podstatě stejné hodnoty máme i u nápojových kartonů. No a potom máme položky, které se nám objevují hmotnostně více v koších, což jsou potraviny, hygienický odpad, ostatní odpad, ale zajímavé je, že mimo koše se nám výrazně objevují sklo. Těch důvodů může být více. Já jsem tady dovolila si fotku, sice jako z Německa, ale koše a vedle jsou zálohové pivní lahve. Někteří se při konzumaci mohou právě zamyslet nad tím, že nechtějí zálohovanou pivní lahev dát do koše a počítají s tím, že se najde někdo, kdo tu zálohu si ještě vyzvedne. Tak, zde ještě porovnání. Vlastní sběr suché smetky. V podstatě je zde vidět, že u toho vlastního sběru, u těch materiálových skupin, kde počítáme s drobnějším odpadem, tak dominuje ten vlastní sběr. Co je zajímavé, je ten výrazný podíl těch ostatních plastů v tom čištění ručním a zase těch faktorů může být celá řada. My se snažíme při těch našich sběrech eliminovat nějaký extrémy, takže my si nevytýčíme plochu, ve které je třeba kontejner na plast, který samozřejmě může být přeplněný. Tak, pokud se podíváme na srovnání těch analýz, co jsme dělali v roce 2002-2024, tak v podstatě je to jak přes kopírák. To znamená, že ten trend v té skladbě je v podstatě málo proměnný, ale to neznamená, že v jednotlivých těch skupinách velikostních obcí nebo v těch lokalitách se to nemění. No a teď už poslední srovnání, a to je, já jsem využila toho, že ta moje přednáška z roku 2008 je ještě veřejná ve sborníku z konference Ekokomu a porovnala jsem tedy s našimi výsledky z roku 2024. Co se týče takových těch základních skupin, plasty, papír, kovy, tam ten procentální poměr vkusovosti je podobný, ale nyní máme o 20% více cigaretových nedopalků. Naopak v tom roce 2028 jsme měli větší podíl skla. Jedna z možností, proč to tak je, že v podstatě nějaké ty nápoje se více přesměrovaly za těch 17 let do plastu, do kovu. Nicméně možná to bylo i dáno metodicky. My teď, když sbíráme ty vzorky, tak když vidíme, že ten zdroj těch střepů je ta lahev, která je hned opodál, tak ji bereme jako jeden kus. No a jsme zase u těch žvíkaček, proto jsem vlastně i zmiňovala tu britskou studii, nebo ty britské studie, ale nám v podstatě ten podíl kusovosti těch žvíkaček taky vycházel před těmi 17 lety výrazně větší, než nám vychází nyní. My jsme v tom roce 2008 dělali ty srovnání nebo ty analýzy vždycky po 24 hodinách. A v podstatě, já jsem se na to dívala, že ten úbytek nebyl ten druhý den nějak výraznější. Jo. Takže opravdu, jako asi jsme před těma 17 lety víc žvíkali a dneska víc kouříme, když jako řeknu v nadsázce. Tak, už nemám moc času, v podstatě jenom asi u toho souhrnu, protože jsem všechno stačila říci. Je strašně důležitý, pokud se dělají analýzy dlouhodobě, je potřeba mít stabilní tým, protože těch položek, které vy můžete rozstřiďovat, my jsme je třídili asi do 50 položek, ale znám i studie, kde ty položky i právě z důvodu subsměrnice je až 100. Jo, takže tohle je důležité, aby vždycky při těch rozborech se standardně ten odpad zařazoval stejným způsobem.
No a pokud chcete více o skladbě Literingu znát, tak jak jsem zmiňovala, na webových stránkách Ekokomu je stále moje přednáška z roku 2008. Ekokom dělal rozsáhlou studii v roce 2021 a ta je taky ještě pořád k dispozici volně ke stažení. No a já jsem tedy čerpala z těch dvou analýz pro společnost Nevaigluj. Na závěr se chci rozloučit trochu osobně. Dala jsem zde pár fotek košů, protože já mám ráda, když ten prostor, ve kterém se pohybuju, tak nějakým způsobem se mnou komunikuje a ty města, které komunikují právě boj proti literingu různými vtipnými slogany na svých koších, tak ty mají určitě moje sympatie, takže když jsem v Berlíně, tak kamarádi ví, že jim ráda vyvenčím psa a projdu si, jaké nové vtipné slogany kolegové z města vymysleli, ale nicméně určitě koše jsou základním prvkem boje proti literingu. A tím děkuji za pozornost. Děkuji za antré. Dobrý den, dámy a pánové. Než začnu, tak mi dovolte, abych poděkoval organizátorům za tuhle skvělou konferenci a za skvělý nápad ji zorganizovat, protože, jak bylo řečeno, je první svého druhu a trvalo to poměrně dlouho, než bylo něco takového zorganizované a strašně dlouho to tady scházelo. Takže, Martino, děkuju. Já mám rád věci s příběhem, takže když jsem připravoval tu prezentaci, tak jsem přemýšlel, jaké motto té prezentaci dát a nenapadlo mi nic komplikovanějšího, než co sám nechceš, druhému nečiň. Asi nikdo z nás není zrovna nadšený, když jde na procházku a jedno jestli do parku nebo do národního parku nebo někam do přírody a nachází kolem sebe littering. Takže to je motto mé přednášky. Nebyl bych asi úplně na svém místě, kdybych krátce nepředstavil naší organizaci. Tak, jak už to tady trošku zaznělo, naše organizace sdružuje nejvýznamnější a největší vodárenské společnosti v České republice. Naši členové dodávají pitnou vodu pro více než 90% obyvatel v České republice a adekvátní množství vody čistí. Já nevím, jestli funguje ukazovátko. Ze všech těch čísel, a to jsou skoro poslední, která vám ukazuju dneska, se koukněte tady na ta dvě čísla vpravo dole z vašeho pohledu. Vidíte, že splaškové vody čistě teoreticky by měly korespondovat s množstvím vyrobené pitné vody, ale ono té vody, kterou my čistíme, je fakticky dvakrát tolik, protože do kanalizace, do stokové sítě teče i voda srážková a my ji čistíme taky. A proč to zdůrazňuju? Protože ta voda srážková je velmi často nositelem toho litteringu a o tom bych měl podle zadání organizátora povídat. Takže teďko trochu teorie, co do kanalizace nepatří. Máme na to dokonce legislativu, takže do kanalizace je povoleno vypouštět jenom běžné splaškové vody, odpadní vody z provozoven, pokud ale splňují předepsané limity takzvaným kanalizačním řádem a předčištěné průmyslové vody. To do kanalizace patří. Tohleto do kanalizace v žádném případě nepatří. Takže chemikálie. Oleje a tuky, s tím máte na obcích asi poměrně zkušenosti, léky a zdravotnický odpad, hygienické potřeby, biologický odpad, nebezpečné látky a pevné odpady. Z té poslední kategorie zejména se potom teda rekrutuje ten takzvaný littering.
Já se předem omlouvám, já budu trošku školomecký, takže abych vysvětlil, kde nám ten littering dělá problém, tak tady udělám takovou krátkou přednášku na téma stokování a čištění odpadních vod. Takže jednoduché schéma, jak to vypadá se stokováním, takže to modré jsou sběrné stoky, domovní přípojky, je to označené písmenem 1, nebo číslem 1, abyste pak viděli k tomu nějaké fotografie. 2 čerpací stanice, protože malá odbočka. Větší část kanalizace v České republice je takzvaná gravitační, přestože jsou i systémy tlakové a potlakové, ale ne všude je možné, aby ta odpadní voda tekla jenom z kopce, takže se potřebuje občas zvednout, takže na té stokové síti bývají čerpací stanice. Pod číslem 3 je dešťová přepadová komora, z hlediska toho, o čem tady budu povídat, důležitý objekt. Voda v kanalizaci, jak říkám, teče gravitačně, ale může nastat situace, zejména po srážkových periodách, kdyby se vlastně ta stoková síť zahltila tím množstvím přitékající srážkové vody a v tu chvíli by se z té gravitační kanalizace vlastně stala tlaková záležitost a hrozilo by poškození. Aby k tomu nedošlo, tak na té stokové síti je vložené zařízení, které v podstatě odlehčí a tu srážkovou vodu nečištěnou odvede přímo do příslušného recipientu nebo prostě do vodního toku. Zase z hlediska litteringu a jeho důsledků velmi důležitý objekt a proto tady o něm mluvím. A pod 4 je samozřejmě čistěna odpadních vod. A teď už do té praxe. Tohle to znáte, nebo známe všichni, potkáváme se s tím dennodenně, je to prostě klasický poklop, je to vtok do stokové sítě, který má za úkol právě odvádět, vpravo je to vidět, srážkovou vodu. Máme ještě jiné poklopy, ale ty jsou na revizních šachtách a tam se ani littering, ani srážková voda do stokové sítě nedostává. Pod tím poklopem, ono to vypadá, že to je prostě jenom díra zakrytá tím deklem, ale ono to tak není. Pod tím poklopem by za normálních okolností měl být vložený takovýhle koš, který má jednoduchou funkci a to je prostě zachytit ten littering, ten splach, to, co by nemělo být na komunikaci, je to, co bychom neměli odhazovat, aby se to do té stokové sítě nedostalo a nedělalo to tam problémy, tak k tomu slouží takovýhle koš. Takže jenom abyste měli rozšířené obzory. Co se stane, když toho litteringu je hodně a v té kanalizaci způsobí překážku? Tohle to je revizní šachta za deště na ucpané kanalizaci. Ta voda prostě nemůže odtékat a vytíká na povrch prostě volně, protože zkrátka kanalizace je ucpaná. Teďko příčiny toho ucpání. Tohle to je kanalizace někde za nějakou provozovnou, potravinářskou, nebo vývařovnou, nebo restaurací, kde nenakládají s olejem tak, jak mají nakládat podle platné legislativy. A tohle je důsledek. A samozřejmě, když ta kanalizace se zanese tukem, tak už je pak jednoduché, aby tam ještě si zachytili nějaké tuhé látky, to znamená ten littering a ten důsledek už jste viděli na tom předcházejícím obrázku. Takže se omlouvám, některé ty obrázky nejsou úplně hezký, ale prostě to je realita. Takže littering nemusí být jen velikosti nedopalku, můžete vidět třeba tady na té fotografii, samozřejmě úměrně velikosti nebo
profilu kanalizace se můžou ve stokové síti objevit i takovéhle věci. Tohle s litteringem úplně nesouvisí, ale bohužel pracovníci vodovodu a kanalizací, kteří mají na starosti stokovou síť a dělají kontroly pravidelné, tak se potkávají s takovýhlemi věcmi. Já jsem si pro vás připravil i video, takže tohleto je vlastně přepad z té odlehčovací komory. Prosím, když budete dávat dobrý pozor, tak vidíte, co v té vodě plave. Kdyby platilo to, co jsem ukazoval na slajdu číslo 4, co do kanalizace nepatří, tak by v té vodě ty pevné části neměly být. Ta splašková voda by se prostě rozpustila a díky samočistící schopnosti vodního toku by po pár kilometrech prostě ta voda byla v normálu. Bohužel to tak není a potom, když jdete v přírodě, jdete okolo nějakého potoka a na těch nižších větvích vidíte vyset ty propriety, tak ty mají přesně tu příčinu. Prostě vypouštíme přes ty odlehčovací komory materiál, který by do té vody vůbec neměl přijít. Čerpací stanice, bod nebo číslo 3 na tom úvodním obrázku. Co to způsobí na čerpací stanici? Littering, vidíte tady oběžné kolo čerpadla, nabalené vlhčené ubrousky v drtivé většině nebo jiné hygienické přípravky, prostě, které způsobí zanesení toho oběžného kola a potom nastupuje to, co jsem napsal na začátku, co sám nechceš, druhému nečiň, protože zkrátka a dobře musí přijít ten pracovník, musí se do toho ponořit, musí to rozebrat, musí to vyčistit, aby to uvedl do původního stavu. Já jsem si, to je jednou, vidět je lepší než 10krát slyšet, se říká, tak jsem si vybral samozřejmě zvlášť jako pikantní obrázky, takže to je jeden z nich. To je nátok na jednu zase nejmenovanou čerpací stanici. Někdo se potřeboval zbavit králíka, tak ho zkrátka odhodil do kanálu. Tohle je čerpací stanice před velkou čistírnou odpadních vod, takže když dojde poruše, tak se to musí jiným čerpadlem zčerpat a tlakovýma čističema odčistit, aby se ta čerpa dala vytáhnout, dala rozebrat, dala zprovoznit zpátky do provozu. Opravdu ve stokové síti se nachází nejrůznější věci. Tady je zase čerpadlo, které se vytahuje nebo je vytaženo z čerpací jímky. Vidíte, na nás sávacím potrubí je pneumatika. Takže zase někdo musí si oblíknout ten oblek, musí se do toho ponořit a musí to jít prostě ručně odstranit. Postupujeme po stokové síti. Už jsme se dostali na čistírnu odpadních vod. Takže teď jenom krátce očištění. Já jsem tady připravil 2 schémata. Drtivá většina čistíren splaškových vod v České republice fungují na takzvaném mechanicko-biologickém principu. To znamená, na nátoku je objekt hrubého přečištění, kde se z vody snažíme dostat, tak jak už sám název napovídá, ty mechanické nečistoty.
A po odstranění mechanických nečistot se potom dostáváme do té biologické části, kde nastupují mikroorganismy a v oxickém a anoxickém režimu v podstatě ty nečistoty v té splaškové vodě rozpuštěné slouží mikroorganismům jako potrava a potom ta těla mikroorganismů koncentrovaná v takzvaném kalu jsou produktem čištění odpadních vod. To je ta část C. Takže teď zase půjdeme po vodě, po té čistírně odpadních vod a já se vám pokusím ukázat, co littering může způsobit, když se dostane až na čistírnu odpadních vod. Tak, když půjdete někde okolo čistírny, tak jenom abyste si dovedli představit, co ty jednotlivé objekty představují, tak tenhle objekt je objekt hrubého přečištění, ale ono to souvisí i takhle všechno dohromady. První část toho objektu hrubého přečištění zpravidla bývají takzvané hrubé česle. To, co je v tom kontejneru, to už je produkt toho, co se zachytí na hrubých česlích. Znova opakuji, že kdybychom všichni dodržovali platný zákon a chovali se tak, jak se máme chovat, tak čistě teoreticky tenhle kontejner by byl vlastně prázdný, protože by tam nic nenatýkalo. Tak, tohle je detail toho, co je v tom kontejneru. A já jsem si ještě připravil slabším náturám se omlouvám, ale prostě to je realita. Vidíte, co tam je pod tím kroužkem? Správně. A on tam není jenom jeden. Ono jich je tam víc. A ono jich tam dokonce ještě víc. Ale to, že jsou ve stokové síti potkani, je mimochodem taky důsledek toho, že do té stokové sítě odhazujeme věci, které tam vůbec nepatří. Pak se musí dělat deratizace a výsledek deratizace je ten, že ty mrtvolky samozřejmě natýkají na tu čistírnu odpadních vod a aby se nedostali do toho strojního zařízení, tak většinou se podaří zachytit už na tom hrubém přečištění, na těch hrubých česlích, anebo potom na jemných česlích, na ty se podíváme za chvilku. Součástí toho objektu hrubého přečištění je takzvaný lapák písku. Tohle není lapák písku, to je jenom jedno z čerpadel, které zvedá odpadní vodu tak, aby potom gravitačně protýkala celou čistírnou odpadních vod. Ale tohle to samozřejmě je obsah lapáku písku, zase detail. Vy, co máte dobré oči na dálku, tak určitě tam najdete, to už jsem tam kolečka nedělal, ale určitě tam najdete nedopalky. Je jich tam opravdu hodně. Takhle vypadají jemné česle. To je část čistírny odpadních vod, kterému se říká aktivace. Tady už nastupují ty mikroorganismy a ty objekty zatím už jsou součástí takzvaného kalového hospodářství. Tohle je vlastně výsledek toho našeho snažení, to znamená, to jsou čistírenské kaly a v České republice, pan kolega Maršák vám to určitě potvrdí, z nějakých 60 až 70% končí ty čistírenské kaly v zemědělství, ať už přímou aplikací nebo prostřednictvím kompostů, protože čistírenské kaly kompostáři velmi rádi využívají jako materiál ke kompostování. Všechno je o penězích a samozřejmě vodárenské společnosti řeší ekonomiku, protože cena vodného a stočného je cenou věcně usměrňovanou, velmi přísně kontrolovanou a v okamžiku, kdy dojde ke zpřísnění pravidel pro nakládání skaly,
tak nás všechny, jak tady sedíme, to bude stát poměrně hodně peněz, protože s těmi kaly už se nebude moct zacházet tak, jak s nimi zacházíme v České republice teď. To znamená, že je využíváme k doplnění organické složky na orné půdě, ale budeme je muset spalovat. Protože zkrátka a dobře i díky nedopalkům a litteringu ty kaly jednoznačně obsahují tzv. Mikroplasty a další řadu mikropolutantů, které, tak jak se připravuje nová legislativa, tak nastaví parametry, které v podstatě zamezí tomu, aby jsme ty kaly mohli používat na orné půdě a budeme muset s nima nakládat jiným způsobem. A říká mi to taky důsledek litteringu. Takže tady kaly zblízka, jenom malá nebo krátká otázka. Víte, co to je za rostlinky, co jsou na těch kalech? Přesně, správně. Rajčata prochází trávicím traktem člověka a s takovou sítí a čistinou odpadních vod nepoškozená na kalech se jim velmi daří. A to je ode mě všechno. Děkuji vám za pozornost.